Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbus, jít vás u dalšího videa z série Herc Fanu 4 s modulou 56 za Izrael. No a v minulé epizodě jsme vyřídili úplně Titans, ten úplně jak sever, ne, to je jich vlastně, nebo sever, kde je rovník. A to je jedno, kde je rovník, nebo není, to není východ, to západ, dobrý, to je jedno. Prostě tady ten sever arabského poloostrova jsme vyřídili, no a v téhle té epizodě nejspíš budeme pokračovat na Turecko, ale uvidíme. Stát se může cokoliv. Spíše budeme sledovat, co vymyslí Sovětský svaz. To pro nás bude razantně důležitější totiž. No a uvidíme potom, co dál. Jinak hlídáme přístavy, to je všechno v pořádku. Já bych chtěl zničit časem ten Irán. Jenže pokud se Sovětům bude... Jenže pokud se Sovětům bude dařit stejně jako teď... Tak to dopadne špatně, ale toto mě teď sere. To bych měl vyřešit dřív, než to posere ještě víc. To se pokusím nějak hodně rychle vyřešit. Nemám proti letadlový zbraně, to bylo chytrý, ty vole. To bylo velice chytré. Budu muset začít zamakat tady znova. Bez toho to fakt asi nepůjde. A vlaky bych si mohl nový pořídit. Když ty za stolik nepotřebuju nutně, já spíš potřebuju koleje vylepšit. No a tady teď teda budeme vyčkávat a uvidíme teda, co vymyslí Sověti. Sověti to zvládají docela dobře. Docela hodně dobře. I se na to podíváme tady z vrchu, tak vidíme co. Vidíme postup tady, se mně zdá, že teď postupujou. Ty fakt postupujou, hustý. Hustý, hustý, co tady? Tady je to furt stejný, mně přijde. No jenže já bych potřeboval nějak teda zahájit útok dál nebo něco. Jenže ty Sověti tady nějak moc nechcou spolupracovat. Čína i Sovětský svaz nechcou do toho. Bych potřeboval Sověty na svoji stranu. A tak kdybych teď chtěl, tak Irán může rychle zmizet. A vylodění, kde? Western Poland, jo, dobrý. Tak to asi nebude úplně můj problém. Já přemýšlím, jak teď rychle vyřešit. To, aby Sověti, já už vím, jak to vyřeším, dám tanky. Žem, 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 žem. Já jen tu hranici tady spojím. Ty vole, tady jich je. No jen pojďte šmejdě, oni můžou ustupovat do Iránu, aha. Tak to jim je asi docela jedno. Tady operujou Řekové ve velkým, já už vím, co udělám, to je nápad. Já vám dám, že budete operovat. Vás operuju hned, ty vole. Dobrý, to není, ani jedno není můj problém, je to dobrý. No a teď koukejte, jak to geniálně pořeším. Tady to území, i tady to bych chtěl dát kompletně Sovětům. Já ho obsadím celý a pak nad tím začneme špekulovat. A tady potřebuji ještě tady toto území. Oni se jinak nenakráčí. Tak, a teď uděláme tady tuto důležitou věc. My to dáme Sovětům.
Give control state. Toto. Toto. I toto k vám klidně dám. To nám totiž uvolní tuny divizí. Teď se to zatím ještě nezdá, to bude až časem totiž. Sakra, to jsem taky nechtěl tady to území zrovna. To už bych to chtěl nejradši všechno dát sovětům. Ale sověti už jsou asi tady natrvalo, to tak vypadá. Tak dobře, páni sověti. Jinak co jinde, postupujete? No moc ne. Tady se posunuli zase o kousek. Co Čína? Ta vůbec se nechytá. Jenže bych potřeboval nutně, ale fakt nutně začít šetřit manpower. A tady možná brzo zahájím úder. Že bych obsadil totiž Suez, mě tak napadlo. To by Britům hodně ublížilo. Jenže tady těm Sovětům moc nevěřím, jak to se přiznám. A do Suezu bych se mohl dostat, i když tady mám strašně málo divizí. No nevím, moc se mi do toho nechce. Moc se mi do toho nechce. Jak to dopadlo tady? Tady se mi rozpadla fronta, se mně zdá trošku, ale Sověti stojí a nic nedělají. Tady se solidně rozpadla fronta. Do toho tady už mám spojený se Sovětem. Do toho Sovět si to šmaruje dál. My teď ale zůstaneme hodně v pohodě. Do toho padlo Bulharsko. A situace se nadále tady zhoršuje. Hele, tady byl zahájen protiútok. Já zkusím využít situace. A podpořit tady tohle z toho obklíčení. To nám totiž pomůže strašně moc, když se to ještě nezdá. Tak, teď ty tanky pošleme k dalšímu přístavu. Já furt musím kontrolovat, jestli to náhodou není u mě, to mě úplně sere. Tady určitě něco bude, není, tak to je jich smrt. To my tady tak docela efektivně zabráníme dalším vyloděním. To nepovedlo tady ten útok, úplně v pravou chvíli zahájit. Jak to vypadá tady? Tady už sformovali novou frontu. A tady už by mohli konečně obsadit toto. Co jinak? Čína taky stojí na místě, je to blbý. Situace je zaseknutá absolutně. Takže jsme nechali kapitulovat Turky, to by hodně pomohlo. Jenže Turci mají do kapitulace ještě dost daleko. Tady je blbý, že já teď fakt musím podpořit tady ty útoky, když to nerad dělám.
Já tady potřebuji dobít, aby jsme mohli pokračovat dál. Tady zbývá už taky úplně minimálně. Tak, paráda. Tady tím jsme dali teď Sovětům jasnou výhodu. Ideálně, kdyby jsme ještě dobili tady toto. A tady jim sebrali veškerý přístavy, tak jsme úplně za vodou. Manpower teď i překvapivě docela je. Hodíme si další migranty do země. A vylepšíme ještě víc zásobování. Sověti zahájili další frontový úder, tomu se zatím vyhneme. No a potom náš cíl bude teda Suez. A potom možná někdy časem zkusíme Sověty dostat do tady té naší války. Proti Iránu. Když vlastně asi nebudeme je zkoušet dostat do války proti Iránu. Proč bychom to taky dělali? My to vlastně můžeme brutálně využít. Oni už tady rozprostřeli ty své jednotky totiž. No, uvidíme. Každopádně cíl je teď Ankara. Nebo Ankara, spíš možná další obklíčení, ne? Těžko říct tady v této situaci. Nebo necháme Sověty, ať teď postupujou tam, kde se dá. A nebo kašlem na Sověty. Zahájíme vlastní postup. Tak, dobrý. Tady už to Sověťáci nějak vymyslej, jak je znám. Tady se drží dobře, to se jim musí nechat. No a jestli to ganz půjde dál, tak oni časem se lžou úplně. Jako mě jediný, co drží nad vodou, tak je ten šílený příliv já nevím, jestli to porodnost, migranti nebo všechno dohromady. Ale máme 6000 měsíčně, jo. To je na takový stát naší velikosti, brutální. 6000 měsíčně. Tady uděláme o krok navíc. A obsadíme Ankaru. Tady toto kdybych dobil, tak už můžeme postupovat dál, jenže to chvilku bude trvat. A máme tu výhodu, že Turecko už není v naší sféře zájmu. Takže to můžeme předat jinam. Do toho už jsme dokonce opravili, oni nás asi přestali bombardovat, se mně zdá. Ale kdyby znova začali, tak já jim dám tady... Tady na ně připravíme rychlej proces, jsem se rozhodl. Já se nemůžu dovolit být bombardován. Tak, tady se nám to nakonec povedlo. Mám nedostatek tanků, že? No, ne tak velké, jak jsem počítal, že budu mít, ty vado. Čekal jsem to mnohem horší. Navýšíme jejich výrobu. A jdeme kupředu, já jsem to přesně věděl, že tady něco budou mít. Pošleme tady pěchotu. Ty vej, ti si troufaj.
To je hrozný, jsem tam. Dobrý, Sověti spolu s náma to tady teď docela valej. Doufám, že zmizí. Nezmizí, nemám tu pěchotu. Dobrá, ale tady to s váma hrát nebudu, tady tu hru. Já ty tanky mám kvůli rychlému postupu, a ne kvůli přetahované o pár zbytečných území. Teď spíš otázku. Proč je to tak směšný zásobování, ty vole? To je nikde široko daleko, jako není přístav, nebo co? Dobrý, minimálně tady jeden je. A my potřebujeme Istanbul za každou cenu. Když obsadíme Istanbul, tak jsme vyhráli. Nepřítel se teda snaží, aby jsme ho za žádnou cenu neobsadili. To nám v tom pomůže, i když se to nezdá. A máme Istanbul. Když jsme ještě udrželi toto, to by byla nádhera. Co děláš, bo? To jsou fakt dementi. Zkusím Bursu obsadit. Oni to rozjíždí znova tady. Což mě až ta stolik nevadí. Tady je další velké město ještě. A já teď by mohli kapitulovat, si myslím. 10 z 10. Aha, to je tady. Tak to je ještě bez šance docela. Tady podpoříme tady to poslední ukončení, jen tak mimochodem nám zase docela narostl manpower. Což jsou skvělé zprávy. Jinak tady to držíme úplně krásně. Jen Sověti by to mohli začít trošku víc hrotit. Nějaký ty místa, ty vole. Třeba tady by to mohli začít hrotit, když jsme tak složitě dobíjeli. Já to za chvilku opustím a nazdar bazar. Hlavně třeba tady by to chtělo začít hlídat pořádně, že oni si někam zdrhají pryč. Ty vole, Československo je tu znova. Ale v nějakým prapodivným obklíčení. No jak se tam dostali? Netuším. Ale zdá se mi to, nebo tady začínají docházet. Nepřátelský vojska. Tady je jich třeba habadě, já tam nahoře docházejí, si myslím. Hej, Sověti, můžete s tím začít něco dělat? Já tady ten tank dám takhle zvlášť. A zbytek si už vyřešijou sami. Já mám tady novej cíl teď. To sami tady s těma. Nech můj problém, řešte si to sami. Opustíme tu vážnou zónu. A budem doufat, že to zvládnou. Tak toto je třeba, takže mě zničili jedno, to je dobrý. To bylo super tady to. Takže oni se dostanou zpátky do Istanbulu, protože já do Istanbulu.
kamkoliv vlastně, nejenom do Istanbulu, ale kamkoliv, protože Sověti jsou idioti. Proč se nemají úplně nasráno těch divizí, to nechápu. Kanaděni kam, co si dobili? Co si kam si dobili? Hej, že už dobijete ten Leningrad, to by byla úžasná zpráva. Dobrý Leningrad, dobrý. To je hodně dobrý. Teď jedinej můj cíl je, aby se tady Sověti nedostali až sem. Zbytek už si vyhrajte, jak chcete vy. Počkej, Maďaři napadli nepřítele. Ale asi ty jednotky nebudou, no 4 až 16, to úplně jedno. Úplně irrelevantní to je. Tak malý počet je fakt úplně irrelevantní. To bude na chvilku taková chvilkové rozptýlení pro ně. A budou teda do toho muset investovat nějaké jednotky, aby to uhlídali tu situaci tam. V takových případech se nám to hodí jediných. Protože jinak nám to je úplně k prdu. To nevyužívám vlastně. Co, tady to už mám tak, jo, tady bych mohl vylepšovat protiletecké srandy. Aby si nemohli ani škrtnout. Ještě mohl využívat jednu technologii. To si umístíme tady do Alepa a... Tady. A co nám chybí konkrétně? Že jsme si to dodělali. Železo nám chybí strašně moc. Řešíme si problémky úplně. To se jako bát nemusím. Furt ještě neustoupili, ale jo, tady už vstupujou za svoje hranice. Škoda. Škoda, že se hlavně nedali k Sovětům, že Sověti by tady toho využili jak svině. Jak svině. Tak, dobrá. Tanky nějakou dobu nebudeme používat, ale teď nastane nová ofenzíva. Ofenzíva s jediným cílem, obsadit Suez. To bude jediný ten cíl, který tady ta velká ofenzíva bude mít. Zatím to vychází hodně dobře. Nepřítel se vůbec nechytá. Ale jako vůbec se nechytli. A to znamená, že držíme významný průplav. Sověti se rozhodli, že padne i Káhira z nějakého důvodu. Jenže nám je úplně k ničemu, když padne ten Egypt. Takže... Nakašlat. Co ti Sověti už ožívají? No nic moc furt. Furt nic moc. Počkej, co je toto? What the f? Ale ty vole, tak ale tady nastala extrémně velká ofenziva. Tady nastala brutální ofenziva. Tak to pozor. Mění to nějaký situace, asi ne. Asi to necháme být. Já totiž furt plánuju ten Irán, že bych se zbavil. Takže tady nějaké jednotky mám. Jo, zbavíme se Iránu. Kolik tady máme nových přístavů na hlídání? Dva. Dva nové přístavy na hlídání. Žen a žen. Tady jich mám o dost víc, ale to je asi jedno. Jinak, sem hodíme ještě tanky. A tady tyhle ty vyšleme k tomu Iránu. Nebo je novej hlavní cíl. Tady klidňáci zkoušijou, to mi je jedno.
Já jsem tady tím zabral všechno, co chci. A jestli ale tady se to bude vyvíjet následujícím způsobem, jak se to vyvíjí teď, tak teď budou Němci jenom získávat, jo? Teda Rusové, protože se oživí Československo. To je extrémně důležitý. Německo se oživí a Německo ještě má co říct, jako to bez pochyby. My do toho zničíme Irán, což tady vytentuje tolik jednotek, že s tím z toho bude zle. Jenže mi potřeba najít nějaký dobrý místo, kde budeme útočit. Asi tady. A zkusím odříznout celou tady tu armádu. To bude nejlepší. Ty a tady se jim taky se to selhává už ta obrana. No, to bude veselý. A tady už Němci vstupují na svoje území. Bouchla Praha. Co se dá dělat? Válka je válka, no jako. A to znamená, že padlo i Polsko, je to tak? Jako jestli padlo i Polsko, tak už to je velká nepříjemnost. Vyzkoušíme si, jak moc dobrý mají jednotky Iránci. Dobrý. Ne dost dobrý, ale mají je dobrý. A to je jedno. Čekáme hodně těch nukleárních zbraní, to by možná tady šli hodně dobře využívat. Mhm. A nic. Proč to nic jako nedělá? No, zvláštní. Už. Myslím, že to již nebudou schopni nahrazovat ty ztráty. A už to nejde, už tam, už asi zlítli jejich letadla nebo něco. Jsem to měl hodit rovnou i sem, tyjo, když jsem tady už házel. Jo jo, už tam něco vyslali. Maďaři kapitulovali. A to znamená asi pro ně jejich velký úspěch. Do toho my se tady furt budeme posouvat dál. Což už je pro ně fakt jako problém. Co si budem, do toho už jako budou těžko rozcházet. Ty ve 4 to je trošku málo, nemyslíte? Zase v klidu. Tady tak. Musíme to koordinovat správně přece jenom. Ty jednotky se tady chovají strašně zvláštně, ale to asi je jedno. Hlavně, že postupujeme do toho Iránu. Jak jsem vyslali těch letadel najednou úplno, to se mi líbí. Jak se rychle zadaptovali na nově vzniklou situaci. Co tady ta nově vzniklá situace? Tady to Sověti držijou, ale dlouho nebudou. No tak, ale vy jste mrtví. Teď Němci začnou plodit tolik divizí, že vám bude zle. No dobře, tak jste v pohodě. Ale Československo by jim mohlo nakoupit víc teda. Mhm, to jim nakoupí hodně Československo. A to ještě nedrží jo, Slovensko. No to bude ještě zajímavý.
Nevím, jak jsou na tom tanky, no, nic moc líp, ale já už je potřebuju. A to konkrétně zde. Když budeme schopni tady toto zničit, jakože to už bychom asi byli schopni zničit teď. Když oni tam ještě vyposílají nějaký posily, takže si počkáme pěkně. Oni tady teď s ním nějak čachrujou, počkáme. Není kam spíchat, že ano. Tady stejně jako aj kdyby se odhodlali k nějakým útoku, tak ta tam hlídá dost divizi. Takže mně je to docela jedno. Tanky tu máme? Ještě ne. Ale brzo tu budou. Dobré, toto by nám mohlo zajistit razantně lepší situaci. Tady ty jednotky jsou mrtvý totiž. No a než tady začnete rozbíhat do všech stran, ty vole. Tak je zkusíme první zničit. Tak, hezké. Sovětům jsme uvolnili mraky divizí, který kam vyšlou do Turecka, no to je ideální. To je ideální. Pé, tady teď možná začnou mít problémy z boku. To se ještě uvidí. Ale zatím teda nutno říct, že náš útok funguje dobře. Teď otázka, tady budeme pokračovat hlavně teď s naším útokem. Tam to totiž vypadá, tady to vypadá hratelně teď. Ale i tady samozřejmě se můžeme dát na postup. Tady to roztáhneme pro lepší útok. Super. No a tady už by mohli ale ty posily přijít teda. Už by se tady hodili. Tady asi s tím útokem počkám, než to probiju takhle. Oni tady prakticky nemají jak se bránit. A co mě fascinuje, že ještě furt mám, že se mi nesnižuje manpower, že se mi drží na stejné úrovni. To je pro mě hodně fascinující situace. Tady se to dalo trošku zastavilo, ta naše ofenziva. A tady se to dělá zase na druhou stranu rozběhne. Tak, no jenže to se nám tady otevře úplně nová frontová linie, tady s těma blbounama. S Afgánem a tam v Afgánu, tam je zle. Co se děje, Sověti útočijou a to nemusíte, my už to držíme ten Suez. Jinak jak to vypadá, děje se to, co jsem předpověděl, že budou tlačit tady tak a útočit? Ne, neděje, Sověti postupují vesele dál, tyjo, jak by se nechumelilo.
Sověti, jak kdyby se nechumelilo, ti valijou dál. Což jako bez pochyby je dobře. Tak, teď tady obsadíme nový přístaveček. Tak, moje nyní. Tyvá, tady měli teď hodně divizí. Proč vždycky udělá tady tu věc? Tady tak. Kam jdu tady ti? Úplná blbost. Tam za tolik divizi nepotřebujeme. Aha, ale oni nikdo nemají... Nám nikdo nebude bránit v postupu na Tehrán. Co ta Čína? Ta postupuje dál taktéž, takže dobrý. Takže to nemusím příliš se složitovat. Jsme v Tehránu. Jednu jednotku rovnou vyšlu sem. A celou tankovou armádu vyšlu sem. To je hodně důležitý, zase i když se to nezdá. Tady taky zahájíme postup kupředu. Tvá nám to teď jde fakt hodně dobře, tady musíme zastavit na chvilku. Tam se nedá svítit teď. Tady se zkusím rychle protentovat dál. A tady těch hňupové mě zastaví, jo. A jsme doma. No a tady už se stane tato důležitá věc. Tady totiž nemám jediný důvod to zabírat dál. OK. No. Tím jsme teda Sovětům uvolnili tady ruce i u Černého moře. Což tomu se říká velouspěch. Do toho jsme si o 20 000 snížili manpower, ale dostáváme už měsíčně 7 000, což nehodláme zastavovat. Nehodláme zastavovat, chci se časem dostat ještě navíc, jo. Kolik vůbec máme populaci teď? Hele, tady můžu udělat toto, to taky uděláme. Kolik teď máme populaci v tom, tady v tom, v 2 miliony a 700 000, to je dobrý oboje. 2 miliony i 700 000 je dobrý. To oni jsou už v Dánsku, jo. No, nezávidím vám situaci, Mě zajímalo, jak je tady toto možný. Jakože Sovětský svaz drží toto, toto a ne toto. To je mě fascinující, tyhle. Že to Finsko je ořízlý, ale bez tam toho posledního. No, jenže, teď tu máme další důležitější problémy. Šup. Šup. A uvidíme. Oni začnou asi rychle po... No a tady uděláme jednu důležitou věc. Toto zase s klidem, jo. Zase to nemusíte tak komplikovat. Tady uvidíme, co se stane. Tady to necháme tady v tom, jak je to teď. Ajaj. Tady Sověti dostali na budku. Dosti solidně. A to už mají poměrně velkou podporu Německa. Co to dělá furt ty, ta linie? Taky fascinující tady ta věc. Ale nať přijdou ti Afgánci blíž ke mně. Pro mě to taky bude jednodušší, že se nebudu muset táhnout takovou dálku šílenou. No už táhněte do prdele zase pěkně. Nemám o vás zájem, se přiznám. Tady, tak to můžeme udělat a zbytek dáme asi do letadel. To
To bych viděl tak jako na nejjednodušší. Dobrý, Afgánce jsme už zatlačili. Afghánistán by měl být na dobití o dost jednodušší jak Irán. Tady zkusíme pokračovat v útoku. Jenže lidi, co prohlašovalo, že Afghánistán bude jednoduché na dobití, už bylo jako v historii fakt mnoho. A většinou se úplně fatálně spletli. Už to tvrdili Britové, Rusové i Amici. Takže uvidíme. Přemýšlím, že bych udělal první střed námořní. Bylo by to zajímavý rozhodně. A nic víc. Proč na mě serou? Jo, aha. Dobrý, necháme je bejt. Tady ty zkusíme vyhnat. I když nevím, nevím. Tady je budeme postupně vyhazovat pryč. Tady se nám to daří taky, je hnát. Toto bych ale potřeboval o dost víc získat teda, jenže tady je jak nasraných. Co tam je za to? Jo, aha. Mám trošku obavu, že jsme tady skončili, ale... Tady dostanu letiště. Tak, tady jsme Afghánistán ponížili minimálně. Oni nám to hned vemou. Tyhle, neserte mě, nebo vám to znovu odpálím. Zatím teda ale ne. No jenže jak se potřeba zmocnit tady tohoto. Což prý v aktuální situaci není moc velká šance. A jsme u toho. Rychle to vyřeším. Epicky rychlé řešení provedeme. Tady bych potřeboval ale dobít. To je hrozně prokletá země, ten Afghánistán. Teď jak tady do mě útočí, jo, neustále, tak mě to bude bolet jak svině. Hele, Irán už má ale jednotky. Hele ho. To je taky zajímavá situace. Co, vy už tušíte, že vás chci zrušit, nebo co tady vymýšlíte? Takže to jako si přeju. Počkej, já si to všechno dopraví, to uvidíte. To bude to, čo. A počkejte, až si tady postavím přístav. To taky bude to, čo. A počkejte, až vám dobiju toto. Což jako on, já už bych to asi mohl dobít.
Mohl. Suprovka. Jen škoda, že ti Číňani nejsou schopni nic vymýšlet. Není to zase u mě náhodou. Už to úplně děsí totiž. Tady uděláme úder. Ty mám těch atomovek dost. Takže tak sklidíme ze stolu všechny. Stejně nám to nebude vycházet, to jsem to rád slyším, ale... Ale to nejdůležitější jsme obsadili. Do toho tady už máme i přístav. Což si myslím, že neradí slyší. Tady se zakoušeno doopravuje. Tady jim seberem funkčnost, tady toho díky sebraným kolejím, to bude taky super, to se taky těším. Tada, a mají to rozbité. A tada, a už nebudou mít ani přístav. Výborné, výborné. Co tady se děje? Nic moc, co tady se děje? Ajaj, problém. To bych chtěl, aby nějak vymysleli. Sovětáci. No, každopádně tady to ukončím. Já všem děkuji za sledování, budu rád, když jde like, odběr, komentář, no, u dalšího videa. Čus.